takže jednoduchá otázka, jak to vypadá, skluje se k nějakému, k nějaké policejní akci? Takže vlastně došlo k zahájení úkonu v trestním řízení pro trestný čin poškozování cizí věci. Po vyhodnocení té celkové situace policie přikročí k obnovení právního stavu, tedy vytlačení účastníků technoparty, zabavení aparatur a to vlastně pořádných výzvách opuštění toho prostoru. Ty výzvy budou tlumočeny v angličtině, francouzštině, italštině a němčině. Teď vlastně dochází k opakovanému napadání hlídkujících policistů, to je neprodleně řešeno. Pokud chcete znát jeden konkrétní případ, jedná se o občana Francie, který najel vozidlem na policisty a jeden byl zraněn. Muž byl zadržen a bude obviněn z trestného činu útok na veřejného činitele, to se sazbou 1 až 5 let. Policie bude vlastně podávat podnět na vzetí do vazby. Teď jsem dostala informaci, že v této chvíli došlo k napadení dalších dvou policistů a ta situace se řeší. K tomu zákroku ještě při tom provádění toho zákroku policie vlastně uzavře dálnici, aby nebyla ohrožena vlastně bezpečnost a plynul silničního provozu, aby byl vlastně umožněn bezpečný odjezd účastníků vlastně z toho uvedeného prostoru a z těch přelehlých komunikací. Zatím nemám informaci, během 10-15 minut bude zahájen zákrok. Ty čekáme na tlumočníky a pak bude podávány výzvy. Jsou tady majitele okolních nebo sousedních pozemků podali trestní oznámení, protože jim je ničený jejich majetek. Nesouhlasí s tím, aby účastníci technoparty chodili přes jejich pozemky, aby jim ničili jejich majetek. Znamená, že můžete zasahovat pouze na majetku, který je podle vás ničený. Ano, samozřejmě. Lidí, kterým ten majetek patří. V současné době budeme zasahovat proti účastníkům technoparty, kteří... Tak znovu, jestliže se jedná o poškozování cizí věci, tak můžete zasahovat pouze na ty strany, které patří těm majitelům, kteří podali trestní oznámení. To vám mohu potvrdit. Výborně, takže na jiných územích nebudete zasahovat. Budeme zasahovat na území, které tady vidíte před sebou. Budete zasahovat na té loce, kterou mají pronajatou? Budeme zasahovat na celém území, které vlastně je tady. Kde jsou ty aparaty? Ano, tady v dohledu. Takže na poškozování cizí věci. Takže poškozujete vy cizí věc? Nepoškozujeme cizí věc. Ne, budeme zasahovat na pozemcích. Zaraz budete zasahovat do jeho práv, ano? Nebudeme zasahovat do jeho práv. Jak to, že ne? Jestliže mu patří pozemek, on ho pronajal a souhlasí s tím, aby ta technoparty se tady konala. Majitelé pozemků nás požádali, aby jsme... Majitelé kterých pozemků? Sousedních pozemků. Můžete nám jmenovat? Protože nemůžu vám jmenovat. A můžete nám říct, které katastrální území to jsou? To vám nemohu říct, protože neznám katastrální území. Na místě, na kterém nemáte toto oprávnění a toto trestní oznámení. Tuto informaci vlastně vám teďka nemůžu potvrdit ani vyvrátit. A co vlastně můžete? Řekla jsem vám informace. Řekla, že budete zasahovat na celém pozemku. Budeme tady zasahovat na pozemcích. Z jakým oprávnění? Já se omlouvám. Z jakým oprávnění? Sdělili vám reakci na petici. Vlastně občané, kteří vlastně podali tu petici, žádají vlastně, aby policie zasáhla do vlastnických práv osob, které vlastně podali trestní oznámení a žádají policie o vyklizení vlastně pozemku. Policie vlastně bude postupně řešit všechny problémy. Jenže účastníci technoparty by museli být spuštěni přes pozemky, kde vlastně majitel, kteří nesouhlasí s tím. Jsou tady oni, kdy přecházejí přes pozemky, který jsou majitelů, osobní majitelů. Volnila komunikace, kterou jim policie blokuje, nepřecházeli by. Já si myslím, že jsem vám dala dostatek informací a v téhle chvíli další informace nebudu poskytovat. Když budete zasahovat i na tom pořadí, který mají pronajaté na tu louku, na té louce. Já vám další informace poskytnu v dohledné době.
malinko, že prostě vypadají jinak a mají ty dredy a tak. No tak prosím vás, to bylo přece vždycky. Teď si vemte, že v 50. letech vlastně chodili potápkové a když došlápnul, tak se mu rozsvítila žárovička. A dneska jsou z nich inženýři a vědci. Co děláte? Já jsem systémový administrátor v jedné společnosti, která se toho zabývá bankovníma transakcemi, takže dohlížím velký IT infrastrukturu, přes kterou tečou bankovní operace. Máme kamarády DJ, který jsou na cestě nám sem přijet zahrát a tam nám strží úplně. Nesmyslně hlavně, jako nemají to podložený zákon. Každý národ a každá vláda se stará o svoji mládež. Vemte si to v 55. roce, když se hraje.
Ahoj, na zdraví! Systému, tam se jdeme. No, my tam půjdeme. Dobře, tak jo. Thank you.
a že večer o 10 bude zásah další. A viděli jsme to a bylo to prostě skandální. Přijeli tam šílený spousty dalších policajtů, prostě těžko oděnci. Měli tam obrněný ty vozy zamřížovaný. A proti těm bezmocným dětem, který o 10 večer se snažili teda uklízet a vyklidit to místo, jak byli vyzvaní policií. Do toho prostě oni vpadli s těma vodníma dělama. Měli nějaký ty dělbuky. Do toho třeba lidi odnášeli psy v náručí, který prostě dostali plný zásah, taky samozřejmě tím slzným plynem a tím vším. No a hlavně prostě ta uzavřená dálnice, byla to prostě šílená atmosféra. Prostě mi to připomenulo spíš válečný stav. Že no to do mě řezali. Jenom jsem si bránil svý místo, svý auto, svoji holku. Trefil mi tam policajtě tím granátem nějakým slzným. Ještě předtím, než vybuchnul, tak jsem dostal do oka, pak spadnul na zem a až se začal vybuchovat pode mnou. Byl jste s tím u doktora? Jsem s tím u doktora a řekl mi, že to, že mám odchýbnutou sítnici a pravděpodobně který musím jít na operaci nějakou, protože ta sítnice je odchýbnutá. Čili jako, že třeba nemusíte vidět? Že ztratí pravděpodobně vidění nebo cud nahoru. Co tomu říkáte? Co já tomu říkám, já jsem úplně z toho jako rozhozený teďka, protože já jsem muzikant, já jsem přijel jako kapela, nás tam pozvali, že tam máme zahrát sobotu večer a stalo se tohle, no. My se samozřejmě snažíme demonstrovat, protože byl zásah policie podle mého názoru neoprávněný, nenechali nám vůbec čas to uklidit, prostě na nás naběhli s velkou brutální silou, mlátili holky, mlátili kluky, kopali kanadama, holky mlátili tomfama, vytahovali bezbraný lidi ze stanu, kteří ještě pomalu spali, o ničem nevěděli, vykopávali je z těch stanů, házeli ty granáty do aut osobních a mlátili lidi docela brutálně hodně. To tady máte na břeše. To je právě důsledek nervového plynu. Mám to už prostě od včerejška. Včera mi to ještě pálilo. Nechce to zmizet, nevím, asi budu muset jít doktorovi. Jsem viděl potrhaný nohy lidi v epileptických záchvatech, o který se tam nikdo nestaral. Policie, tomu to bylo úplně jedno. Bylo to fakt dost nebezpečný. Myslím, že ohrožení života to nemělo moc daleko. Ráda podpořím, protože tady proti vlastně tomu zásahu, který se stal. Protože jsem zažila už podobný akce ještě za komunistického režimu, kdy jsme taky dostávali vodními děly a já jsem řekla a dost, prostě jsem sundala zástěru a tak jsem to poslouchala na rádio, na internetu se dívala, tak jsem říkala, tak to už je moc. Měla jsem o něj strach? Měla jsem o něj velký strach. Normálně někdo hodil flašku, já jsem stála nejblíž, tak mě vlastně dal ránu. Jste nějak provokovala? Ne, stála jsem tam, protože jsme tam měli auta a stán. Dokonce jsem viděl vlastně malé děti anglického sound systému, zhruba 2-3leté děti, které plakali vlastně a drželi se za oči vlastně pod vlivem těch nervových plynů. A jediné, co umí používat, je tohle sto proti lidem, kteří nemají nic plus. A co to je? Sluze, nervový plyn nebo sluzák. Já jsem tady proto, že bych se rád dozvěděl už konečně, a proč mi bylo zamezený přístupu na pozemek, proč mi nebylo možný smluv právo, který vyplývá z té smlouvy a správní předpisů Týdenské republiky.
Thank you.